ten pitlík? Je tam bordel. Ne, to je filtr, tady je, tam je pitlík jakési, ale kdo ho tam dal? Já vím, já myslím, od té paní Miliové se jmenovala. Já nevím, jestli je funkční, zavři to. A to nemáš nic lepšího? Ale mám, ale to je to asi to samé. A kde máš ten vodní, co jsi říkal, že máš nový? Tak to má hrozně dlouho, než to dají dohromady. Asi. No to se ti nás zeptat, když se spodívám, jestli je to funkční. No to teď vyzkouší. Jistě.